Čau, co tu tvrdeš? Nezajdem se namazat? Necítím se ve své kůrce. Patřím do starého těsta. Ty máš debku z toho novýho? A ty snad ne? Koukni na ně, jak je opálený. Kůrku má jak ze žurnálu, určitě má kolem sebe spoustu buchet. Já jsem jen okoukaná pšenice. Snad nemáš krizi střední veky. Vždyť si pořád k sežrání. Neházej flintu do žita, jdem se s ním seznámit a uvidíš, jak je fajn. Tak dobře. Seznamte se s novým žitným toustem. Je moc fajn.